Ještě, že to nikdo nezjistil, že ten můj se včera ožral z těch prvních burčáků a včera doma vyspával opicu. A já, aby naše celá rodina neměla po dědině ostudu, abych za něho hlídala vinohrady a dělala ho ptaža. Starám se o děcka, babku a i dětka a včera ještě, abych hlídala a odháněla špačky. Je mě toto zapotřebí? Doma mám fůru práce, nevím, kam dřív skočit. Nejradši bych se na to vyprdla. Ještě, aby tak došli nějací zloději. No, radši na to nebudu ani myslet. Chvíli si tady sednu a budu tady chvíli odpočívat. Naděla násu. Není to náhodou naša rozka? Rozka?
Zoska, ty se vystrojila, co to máš na sobě a kde máš starého? Však to znáte, včera se ožral, dneska po něm nic není, to žlídám za něho já a naša babka. Děvčico, však to znáš, všetci chlapi jsou stejní, je po tém prd, není na něj žádný spolek. Neberte si, kamarádky, muža malého, lebo on se v noci bojí z koža černého. Lebo on se v noci bojí z koža černého. Černý z nož vždycky skáče za tu lavicu a muž strachem se dává večer za pecu. A muž strachem se dává večer za pecu. Měla jsem já muža, ten se ježa bál, a on 4 noci doma neležal. Jak jsem ho dom dostala, do měka ho večkala, tady mužu lež, dojde na tě jež. Kemu je tak dobře, jak že načívám? Kemu je a ženičky k vám.